get some tequila. Takže basé lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle to byl divný pozdrav můj. Byl to můj pozdrav, ale divným způsobem jste na mě zvyklí trošičku jinak. Tak, jelikož se graje vedle, tak mám teď prázdnou místnost, v tom případě můžu natáčet a jsem ráda. Nestrhej mi ty parchante, tak to jsem neřekla. Tak, budeme teda hrát na schov, teda. Ježiš, jasně, kece kraviny, jasně, jo. Napadlo mě, že budeme, it's fun, what? Že budeme dělat daily v Jorviku a přitom budu nějak kecat nebo tak. No, takže, jak asi všichni vidí, tak teďkon se řeší se sonarovsky. Takže ty videa, co teďkon vycházejí pro ty, co to nechápou, tak it's hot. Pro ty, co to nechápou, tak to jsou to, jak tam ukážu... Kde je ten šmejt? To, co tam ukazují na tom papírku. Golden Hills, Dinovali, myslím, že a Silverglade, nebo něco tak... hezky. Ježiš, kde je? Tak je to vlastně redeem code na 100 SC, takže komu to nedošlo ještě, tak... To je tím nejsmích. Komu to ještě nedošlo, takže to jsou prostě kódy na 100 SC, takže asi takhle. A zítra by měl vyjít poslední kód, takže já už je mám navolený, takže mám nějak 800 SC teďkon. No, takže budeme hledat toho posledního parchanta ještě. Jsem ráda, že už konečně je taky mluvený video, protože jsem dostala takovou chuť na mluvení prostě a tak dále a tak dále. Jasně, já se nezapla stopky, já nevím, jak budu dlouho nahrávat. Jasně, jasně, teď se normál, viď? No, takže, kde je? Kýbli není. Proč jsem si vybrali tu nejtěžší věc na začátek? No. Jo, jsem strašně ráda za 1000 odběratelů, moc vám děkujeme, obě dvě, Stanjou i to, a speciál na něm se pracujeme, takhle, my už tu, každá tu část má hotovou, ale nemáme společnou řeč, prostě si nejsme schopni Stanjou sejít, prostě to tak, cože on je tady? Are you kidding me? Takže nejsme schopni se prostě setkat, aby jsme to natočili, takže ale v neděli bychom už to měli to, takže v neděli by to mělo vyjít. Takže v neděli asi čekejte speciálek a v pondělí se nejde do školy, protože je státní svátek. Tak kam zajdeme, to je race, tak zajdeme, rybaření se dodělám potom, protože to neumím, takže by to zase bylo na dlouho. Takže asi takhle. Jo, takže těch 1000 odběratelů, to vám strašně děkuju. Kdybyste slyšeli můj potrhlou ségru, tak vedle kouká na videa. Takže doufám, že ji neslyšíte, protože to by asi nebylo dobrý. Ani se si tam kecá, takže snad to bude v pohodě. No. Takže jo, abych se už konečně k tomu dostala. 1000 odběratelů, že jo. No to není to, ale já jsem koukala, kdo nás odebírá všechno a tam prostě spoustu jako... Nebo takhle. Já jsem hodně začala koukat na Britney videos. Jo, dobře ti to Renal, dobře, mě sereš tím, že to... Pane bože. No, takže jsem koukala, kdo nás odebírá a nás tam odebírá Britney videos. A já jsem úplně strašně ráda, protože Britney prostě, já jsem na ní nějak narazila na YouTubeku. A viděla jsem od ní první video, to jak měla, myslím, že 3000 Starcoin, že jí to koupila máma nebo nějak tak. Tak, že to, že bude mít prostě, že bude mít ty tři koně, že si bude kupovat tři koně. Takže jsem se na to nějak koukala a hrozně to úplně, oh my god, to je úplně boží video, takže jsem jí dala hned odběr. Koukala jsem na to furt a koukám nějak, jako já nevím, když mám nějakou náladu nebo tak něco, tak si to pustím znovu a furt si pouštím znovu, mně se to strašně líbí. A mně se tam, jinak Britney, jestli na tohle koukáš, tak tě zdravím a děkuji ti, že u nás máš odběr, protože mě to strašně úplně, jsem z toho nadšená, úplně, oh. No, takže se na to video se koukám furt a ona tam vždycky řekne, budu si kupovat Morgana, každý si kupuje Morgana a já vždycky v hlavě, každý kromě mě.
Prostě spousta lidí se mě ptá, jaký mám názor na Morgany a to. A já vám nechci nikoho tím urazit nebo tak něco, ale prostě mě se ty koně nelíbějí a když bych si ho koupila, tak to fakt už jenom kvůli té rychlosti nebo tak. Ale to asi nevidím slibně, takže Morgan ani Quarter ani nic nebude. Říkám jim prostě jebláci, nechci tím nikoho urazit, ale prostě je takhle nazývám. Takže pardon, jestli to někomu vadí, moc se omlouvám, ale prostě takhle to tak. Říkám, tady budou stáje, tady by měl být širský kůň, už jsem se řekla, že tam někdo je. Tak, potom vím, že nás odebírá Little Fast Road, to vím, no. Ne, to je race. Takže jsem taky na to koukala, jenže ono to bylo tak, že my s klubem jsme většinou ve Vinere, že jo, protože řekneme, že je to naše hlavní město, řekněme. Takže tam jsme s klubem ve Vinere, takže jsme tam byli a ona tam přijela Little Fast Road a všichni byli kolem mě, myslím, že Tana tam nebyla, a všichni tam byli kolem mě a povídali jsme si s klubem a ona tam přijela Little Fast Road a lidi do kluby, oh my god, tady je Little Fast Road a já, cože, kde? No tak pak mi napsala, že to a máme se i ve friend a na Skypeu a tady to a taky jsem ráda, že u nás má odběr, protože to je úplně oh my god, ano a furt dělám úžasný, že ano. Jo, trošku mi hrabe, řekněme, někde se přihlásil na Skype. Tak. Jasně, furt to dělej. Jo, jde ti to moc dobře. No, ještě jsem se chtěla pobavit ještě o ničem, myslím. Jo, takhle. Dneska jsem byla ve Vinery a přijela tam prostě holka, že je můj fanoušek a tajto. A jestli nechci do klubu, jestli máme volno v klubu, on je totiž klub trošičku plný lidi, takže asi tak, no prostě klub je plný, takže se asi už neptejte. On jako někdy někdo vypadne, ale to je fakt jako pod video se určitě neptejte. Protože to vám řeknu, že máme plno, protože já nevím, co se tady děje přesně na serveru, takže to vám řeknu asi takhle rovnou, že pod video určitě ne. No. Co jsem to? Jo, no a ta holka seděla na beautince. A já jsem na ní naklikla, že ji přidám do klubu. A ta holka prostě měla beautinku a jmenovala se naprosto stejně jako beautinka. A já jsem na tohle absolutně alergická, já to chápu, že prostě se to nějak pojmenujete, ale ještě, že ona ta holka nás znala. A mě vadí, že když nás někdo zná a potom si koupí prostě stejného koně a dá mu naprosto stejné jméno. A ještě když mu dá naprosto stejnou výbavu, nebo když si kupují lidi naše outfity, co máme na sebe, to mě taky strašně štve, že prostě nás kopírují, ale naprosto. A tady ty lidi já absolutně ignoruju a jsou mi úplně... Nebo takhle, já jsem tu holku chtěla přidat do klubu, ta co seděla prostě na beautince se stejným jménem, takže jsem ji chtěla přidat, jenže mě to spadlo na nějakou dobu a nechtěla se mi to tam přihlásit, doufám, že mi tady nikdo nebyl. Takže asi takhle, no. To přeskakuju z téma na téma, to je úžasná věc, že ano? Tak, co bysme asi povídali dál? Jo, ptáte se, kdy vyjdou wildi? No, takhle. My máme prostě s Tanou problém se spojit, prostě se nejsme schopni si zavolat na 5 minut, na 10 minut, aby jsme natočili i ten speciál. Ne, prostě nejsme schopni si zavolat, takže je problém, že nemůžeme ani namluvit wildy, chybí nám scénky a prostě musíte počkat. Já chápu, že jste se na to těšili, ale jsou prostě technické problémy, řekněme, nebo nemůžeme se setkat. Takže asi takhle. Jinak jsem ráda, že se vám líbí Anne a Verča. Že jejich videa jsou, teda, když jsou ve videu, tak jsou hrozně oblíbený, řekněme takhle. K tomu se váže další věc, že mi spoustu lidí píše prostě, ty se bavíš víc s nima než s Taniou a tamhle to a lidi prosím, neřešte to, prostě nechte to bejt, vy absolutně nevíte, o co jde, nevíte, jak to všechno je. Kdybyste věděli prostě, jak to je, tak taky neříkáte tady ty věci, jo. Vy nevíte, jak to okolo toho je. A řekněme, že jo, je to pravda, volám si víc holkama, ale je to taky z důvodu, protože jak jsem říkala, že máme technické problémy, že se nemůžeme spojit, tak to je i taky kvůli tomuhle. Tania je nemocná, takže asi tak. Takže jsem prostě začala víc volat s holkama a tady ty věci, no. Takže asi takhle. Co bychom ještě tak jako mohli povídat tím? Jo, to jsem chtěla taky povídat. Já mám strašně moc informací, potřebuju se prostě vykecat, protože jsem dlouho neměla žádný kecací video. Takže asi takhle, no. No, takže to nebudu dělat i s tájem. Jo, tady to máme odezdat.
Jo, tam určitě jste viděli na Sisku to video na stránkách, na stránkách oficiálních, že tam je to video, že takový, jak se tam ukážou toho koně, toho kopyta, jenom to, tak podle mě jsou to širský koně. Spíš určitě jsou to širský koně, protože kdyby širský kůň je vlastně největší kůň na světě, myslím, nebo nějak tak, prostě strašně velký a tím je zvláštní, že je velký. No, takže asi takhle, takže si myslím, že je toto, protože a má chlupatý i kolena, je to něco jako švéd velký nebo tak. No, takže si myslím, že je to on, protože on, když i zdupnul na zem, kdy byly vidět ty kopyta, tak to byla strašně velká rána, takže by to dávalo i smysl, že je to širský kůň. Takže asi tak. A mustangové by neměly být, myslím. Počkejte, tak. Mustangové by neměly být, takže nevím, co bude dál, no uvidíme. Ale ty stáje jsou tam pro ně určitě, pro ty širáky, si myslím. Ježíš, zase kočka. Takže asi takhle, no. Nevím, jak dlouho hele, na poprvý. Hoho. Kočíška. Jojo. Hop. Tak, teď zajdeme do Čarlahejmu. Takže, tak. To je asi tak, no, hlavně jsem chtěla říct o tom, no, to jsem vlastně všechno, co jsem chtěla říct, jsem řekla, řekněme, takže řekla, řekněme, to je úžasné, že ano. Jojo, takže se vrhneme na hru, řekněme, že se budeme soustředit. Jo, strašně se těším na... Ne, co do ruky, ne, to dělat nebudu. Strašně se těším na Vánoce a na... Na Hello... Ježiš, to jsou tak dementní kvesty v tom. Těším se na Vánoce a Halloween a Silvestra a ve středu by měly být ty narozeniny jako na Sisku. Ne jakože videa, formou videa, ale na Sisku. By to mělo být. Takže asi takhle. Odklikáme si questy. Strašně mi chybí questy jako normální questy. Prostě mi to strašně chybí, protože ono se spousta lidí stěžuje, že třeba, ježiš, já mám spoustu questů a tamhle to a tamhle to a já úplně co bych za to dala. No, takže si vlastně už jedu jenom aktulky, řekněme, takže proto jsou ty videa strašně krátký, ty, co vydávám. Protože kdybych já mohla mluvit, tak je to video prostě delší, jindy mi to tady kazí prostě ta ségra, že nemůžu, když je doma, tak nemůžu, nebo když prostě je tady v pokoji, tak nemůžu s ní natáčet, takže asi tak, protože bych před ní byla nervózní a tamhle to a tamhle to a tamhle to. Jo. Jinak těším se, že ona N nepřijela na to Kladno a máme s N plánu docela jedno úplně jedno video jistý úplně, jsme se to dohodli. A myslím si, že to bude docela vtipný, ale myslím, že to pochopí jenom lidi asi, co koukají na My Little Pony, ano, přesně tak. Nebo spíš, kdo zná pointu jedné písničky, kterou si vlastně furt zpíváme s N. Což je... Ježíš, jak se to jmenuje? This Day Area, myslím, nebo něco takového, tak nás napadla jedna taková vtipný video jedno, ale to tady musíme být obě, takže tak, no. Ale když vám k tomu dám asi do popisku videa, video vlastně, nebo tu písničku, tak to podle asi pochopíte podle toho, no. Nebo se kouknete i na českou verzi, no, to je taková ta písnička, jak pod pívama. Jak už to se ti povedlo na ty, jo. No, takže to zpíváme takový to This day is going to be perfect. No, tak to je ono. A v češtině je to O tomhle dni jsem vždycky snila a tolik toužila jsem, ať je perfektní. Jo, můj proskill zpívání. Doufám, že vám teď neumřely uši. Omlouvám se, pokud ano. Myslím, že byste si měli asi zajít všichni teď na ušní, aby to vaše uši přežili. Uši přežili. Děj! Takže asi takhle, no. Potřebujeme... Ježiš, proč jsem řekla potřebujeme? Takhle, potřebuji se rozmluvit konečně už, protože když fakt jenom si voláte s holkama a jedete ty aktulky a tamhle to a tamhle to, tak prostě mluvíte jenom s nima a ne, že to komentujete. A potom už se vám naskupí strašně moc informací a musíte se vykecat a tady ty věci. Ježiš, beauty, přestaň. Aj, kam běžíš? Tak. No,
Ten jistý přichází, sériem. Já vím, že teďko nenatáčím, není ten poslední díl, co jsem vám slibovala. Za to se taky strašně omlouvám, protože zase mám problém se spojit prostě s Taniou a s Rachel, řekněme. Takže to nemůžeme natočit a jelikož Rachel je hlavní svinka, řekněme, to je Jane, že jo? Takže to taky nemůžeme natočit, takže prostě se to hroutí, no, řekněme. Ale máme v plánu dvě další série, nebo aspoň, dvě. Jedna bude o takový, prostě, na to budeme potřebovat sníh, takhle. Takže to asi pochopějí, ty, co to budou natáčet. Bude to mluvený, ano, bude to mluvený, nekecej. Takže asi takhle, no. A ta druhá by měla být už co nejdříve, jenže mi Anne musí k tomu dodat své edity z Photoshopu. Ano, ona dělá ve Photoshopu, takže potřebuju prostě, aby mi dodala ty obrázky, aby to bylo tak nějak zajímavější ta série, protože tam se jedná o jednu pověst nebo tak něco a tam ty obrázky docela k tomu sedí a tak dále a tak dále. Takže tak, ale jelikož Anne má slabý počítač, takže jí myslím, že chybí už jenom jeden obrázek nebo něco takovýhleho, ale musí dělat taky práce do školy, že jo, takže to asi tak jako nejde, no, řekněme. No, jsem zvědavá, kolik lidí na tohle bude koukat, protože tohle je hodně kicací video, takže tak. No, jsem fakt zvědavá na ty Vánoce a to budu určitě natáčet se zvukem, i kdyby mi tady musela být dcera, já jí dokupu pryč, aby šla, protože to musím natočit, musíte slyšet moje reakce. Možná bych se měla trošku lilinku uklidnit, takže tak. No, nevím, co udělat dál, tak uděláme ty stáje tam, takže no, tohle vlastně bylo hlavně video o informacích a tady ty věci, takže tak, no. Ježiš, já jsem chtěla, myslím, že ještě něco říct, myslím. Jo, miluju úplně lidi, který si udělají naprosto, ale naprosto i do rukavic stejný outfit, co nosíte vy. Ty lidi naprosto miluju, ještě když vás znají, jako já nevím, já to prostě nemám ráda, můžete si o mě myslet, co chcete, ale asi tak. A u toho koně mě to hodně štve, když si koupíš stejného koně a dají mu, dobře, stejného koně, klidně, kupte si koně, jakýho chcete, ale když mu dáte úplně stejný jméno, tak si myslím, že jako mě by zajímalo, co lidi z toho mají, že prostě mají takhle stejný, já nevím, no, prostě z toho nejsem nadšená, prostě mi to vadí, řekněme, no. Takže asi tak, no. No jo, no. No, jo. Jinak otázka, kdy bude další video, nebo tak pod komentama, já to naprosto ignoruju, jenom aby vám to bylo jasný, takže si to pište, kde chcete, já si to přečtu, ale podignoruju vás, protože já to sama nevím, kdy bude další video. Já nemám naplánovaný rozvrh, kdy vyjde. Takže dneska vyjde SSO, dneska vyjde map, jo, dneska vyjdou wildi, dneska vyjde támhleto a dneska vyjde támhleto. Ne, tak to opravdu není, takže takhle, no. Doufám, že tato video vyrendru, aby to nebylo dlouhý, nebo tak. Myslím, že každá youtuberka, nebo youtuber prostě nemá rozvrh, že dneska natočí tamhleto a tamhleto. Já bych si ho udělala, řekněme, ale jde o to, že mi to tady prostě kazí ta ségra, takže vychází hlavně videa s písničkama, řekněme, ode mě. No, s Taniou už tuplem s písničkama, řekněme. Nechci nějak jako to, ale jenom říkám prostě, jak to je, jo, že takhle to opravdu je, že my vydáváme víc videí s písničkama, takže tak. Prdneme se do Winery. Doufám, že tam nebudou lidi z klubu. Když tak vás pozdraví do videa, nebo se tam uvidí sami. Jej! Epi. Napadlo mě video, že bych natočila moji koně, nebo my horses, nebo něco takového. Že ty, co se přidají na tenhle kanál, aby to viděli. Nebo aby viděli, jako co mám za koně a tak dále. Potom potřebujeme... No, tady nikdo není z klubu. Soused. Co se tam řeším? Ok, jdem na Stevka. Steve Farm, nevím. Odpovíme. Jo, to miluju tohle.
Jo, I love it. No, už nevím, co mám dál říci. Oh my god, moje úžasné. Oh, já nemám staračku. Oh my god, to musíme zítra napravit. Tak. Tak. Walker. Sedneme se na někoho jiného. Hop. Jo, úplně, ne, jsem si říkala, že prostě úplně jsem celý auto. Mačvau. Když mi nevrtaj, jezdí tady auto. Mačvau. Mačvau. Jo, mačvau. Pane bože, já zapomněla. Oh my god. Zapomněla jsem na to, jak jsem mluvila okrem těch youtuberek, co nás odebírají. Jsem zapomněla říct dvě osoby. Na Astrid Pony Daugner, to úplně, to je vlastně moje největší podpora, řekněme, protože já, když jsem ještě byla na kanálu sama, tak byla vlastně úplně první z těch větších youtuberek, ona měla, myslím, že 300 odběrů, když mi dala odběr, tak byla úplně jediná prostě, co mi dala víc jak to, tak úplně jsem byla z toho nadšená, úplně wow, to je úplně úžasný, ne, a byla jsem z toho nadšená, takže Astrid Pony Daugner je prostě pro mě úplně největší podpora ze všech a úplně jsem za ní strašně ráda, že jsem takhle všimla a zkusím se s ní domluvit, jestli by jsem spolu nenatočili třeba nějaký video, to samý jsem chtěla, hele, teď se odpojila zrovna Astrid Pony Daugner, zrovna mě opustila, oh, soused. Potom vím, že tam je, ježiš, jak se jmenuje, aha, Ady Fast Girl, nebo něco takovýhleho, je to taková Slovenka, teda, o, je ze Slovenska a natáčí taky seso, a potom tam je LPS Fidorka, ne LPS, LP Fidorka, nebo Fidorka LP, nějak tak. Jo, píši obkaz. Tak, pozdravím do videa. Takže. No. To je asi všechno, co jsem chtěla říct, ne? No, že ty taky odebírají a Astrid, no. Zdraví vás tady, Susan. Tak. Potřebuji ještě potom, no, dobrý. Chtěla jsem říct, že ještě musím, že bych chtěla natočit docela dost část youtuberkama, nebo tak. Což se týče další otázka, na ty můžu s tebou někdy natočit něco a tady to, tohleto. Lidi, pardon, já nemůžu natáčet s každým. Já prostě nemůžu. A když tak jsem nějak přemýšlela nad nějakou sérii, kdyby mi teda jako třeba Astrid nebo tyjo, Wendy, nebo tak prostě ty lidi, co znám a na nějakýho, že to. Třeba jsem byla na Skypeu pro fanoušky a tam nějaký klub úplně klub, na mě, jestli se mnou nemůže něco natočit a potom mě tam jako úplně začal, jo, aha, takže ty si natáčíš, ty si můžeš natočit s Aneta Short Force, vej, to je nějaká výjimka nebo tak něco, ne, a úplně takhle po mně vyjel. A oni si všichni myslí, protože Aneta Short Force, nebo jak se jmenuje, myslím, že nějak tak, tak vydala video, OMG jsem snad ty někde prostě s klubem, jsme tady stáli. Takže vydala video, že tady s ní voláme, nebo já nevím, jak to tam myslela, ale prostě všichni si myslej, že jsem s ní volala a že je to na videu, ale takhle to vůbec není. My jsme tam s Taniou jenom stáli a já jsem na tom sesku nebyla ani, prostě já jsem tam nebyla, já jsem byla z lišty, že jsem vůbec jako to. Takže asi takhle, no. Takže to jsem psala i do komentářů. Hele, lidi, čtete si ty komentáře dole, když tam něco napíšu, prosím vás. Jo? Jo, takže myslím, že tohle to už je fakt, ale fakt všechno. A myslím, že bych se tady s váma mohla klidně i rozloučit. Takže doufám, že se vám video líbilo a že vám nevadilo, že je to moc kecací a že jsme dělali daily a tamhleto a tamhleto. Ale potřebovala jsem prostě se vykecat a potřebovala jsem už natočit něco konečně mluvenýho, takže asi takhle, takže já se tady s vámi loučím a čau. Jej. A požděle. Mačvou na ty. Mačvou. Ahoj.